save your tenderness and sugar. Jméno. Song. Jmenuje se Song, jo? Fotbal? Ne. Já ne, fotbal. Na pár dní. Bereš? Řeku. Pan Kokeš mi o vás hodně vyprávěl. Kokeš? Kokeš. Naschle. Dukca. Tady seděl. Líbí se ti nebo ne? Pěkná. Píše, že dneska může? Třeba nechci nic měnit. Proč? Potřeboval bych jeden počítač a dva Facebooky, prosím. Tady něco... Tady něco smrdí. A ten varhol je můj! Ještě jednou a jdeš. Ozde, kamaráde! Tak až napočítám do tři. Jedna? Ne! Je ti 20 let. Máš strašně moc sil. A celý život před sebou. Pane.